Kdyby Milena Hipšmanová nebyla ničím více než zakladatelkou české romistiky, bylo by to zcela postačující na jeden lidský osud. Ale ona toho udělala mnohem víc. Byla to velká osobnost a skvělá bytost. Když člověku prokážete úctu, tak vám ji prokáže taky. To je takové romské přísloví pati v des, pati v chudes. Když přijdeš s úctou, dostane se ti úctu.